Já vám děkuji za to, že jste si pustili tohle video, v kterým se velice krátce, opravdu krátce podíváme na to, jak jsem jel vlakem typu Railjet, což je chlouba Českých drah, hned po Pendolinu. A na závěr si zhodnotíme, jaké to je v tomhle vlaku jet. Tak jo lidi, zdravím vás, takže téměř rok po mojí první jízdě nasedám do Railjetu, který mě sveze do České Třebovy nebo do Brna, podle toho, kde vystoupím. A vzhledem tomu, že zhruba za minutku máme odjíždět, tak se jdu podívat, jak to tady vypadá vevnitř. A samozřejmě si pokusím najít své místo, což je úžasný, když tady vidíte, jak je to plný. A aby toho nebylo málo, tak samozřejmě mám místenku až na úplně druhém konci vagonu, takže tady musím celý teď prolíst. A jakože tady není zrovna málo lidí, ale co už. Takže asi se ozvu, až najdu místo. Takže místo jsem nakonec našel. Jinak před, teoreticky před dvěma minutama jsme odjeli. A jako je tady fakt docela plný. No a když se podíváte, tak jako toho prostoru tady opravdu není nějak extra moc. A no, takhle třeba vypadá prostor mezi sedačkama. Je tady teda tak jako v obyčejným vlaku jedna zásuvka, což je jako teda nic moc. No, sedačky žádný polohovací, prostě normální, takže každopádně když takhle vidíte, tak fakt toho prostoru tady není zas tak moc, takže reálně bych to řekl, že klasický vagon si myslím, že je asi prostornější, takže ale je to o tom, že tohle asi bude trošku tiší, pohodlnější a hlavně rychlejší, když jdete do Brna. Tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně momentálně máme na odjezdu nějaký 3 minuty zpoždění teoreticky. No a lidi ještě pořád nastupují, jakože fakt dali lidi, takže. A je to tady. Takže první projížďka Railjetem. Rozjíždíme se z Prahy s pouhýma 10 minutama zpoždění. Nevíte, ale důležité je, že jedeme. Jo, když se vám zdalo, že to okno není až tak moc čistý, tak sice je to Railjet, ale jsou to pořád český dráhy. Takhle vypadá záchod Railjetu. Voda teče, horký vzduch fouká, prostorný to je, díky tomu velkému zrcadlu ten prostor vypadá ještě větší. Věšáček, splachování, dvě role toaleťáku pro případ, že jedna dojde, držák na přichycení. Jo, fakt jako, no, líbí se mi to. Jako dobře je to udělaný, vypadá to prostorně, opravdu ta kultura je fakt dobrá. Za mě dobrý. Tak jo, takže blížíme se v České Třebové a já se budu podívat do jedničky, případně do biznisu a jak to tam vypadá a následně v Třebové vystupuji. Takže to bylo k druhé třídě Railjetu. A potom až vystoupím, tak si ještě povíme pár dalších detailů. Tak jo, tak aspoň nakonec těsně před zastávkou se podařilo dostat do první třídy, kde opravdu už je to trošku jiná liga, malinko prostoru. Tady je, asi člověk tady krásně může sednout v prostornějším voze, kde opravdu je to už na jiné úrovni. Ale zase otázka je, to vychází co na pět. No, ještě se doprojít, až nakonec to byl pravděpodobně biznis. Tak jo, takže jsem v České Třebové a můžete si kouknout, jak vysoko jsou ty schodky, že opravdu jako tady musíte udělat hodně velký skok dolů, když vystupujete z Railjetu,
který právě teď odjíždí, jede směrem na Svitavy a na Brno. Jak jste mohli sami vidět, tak s Railjetu jsem nebyl nějak extrémně odvázaný, ale pojďme si zhodnotit bod po bodu ten vlak, protože jsou tam opravdu i dobré věci. Takže první věc, přicházíme zvenku vzhled. Krásný červeno-černý design, obrovský nápisy Railjet, prostě nepřehlídnete, i kdybyste chtěli. Economy, first class, business class, krásně na vagonech napsaný, takže přímo víte, kam jdete. Co se týče ceduly označení vagónů, na každých dveřích to je, na rozdíl od Pendolina, kde prostě je to na jedných dveřích. Tady je to opravdu na každých dveřích. Dokonce tam máte dobře napsané čísla sedaček, abyste věděli, z které strany do kterých dveří máte vstoupit. Paráda. Přijdete, co se týče toho prostoru, řekl bych, že je to možná o chlup prostornější než klasický velkoprostor, kde prostě dva lidi se vůbec nevyhnou, tady aspoň jakž takž to jde. Samozřejmě nejlepší řešení je zalíst na sedačku, aby někdo mohl projít a podobně. Vzhled příjemný, krásný prostředí, jo, prostě fakt se mi to líbilo. Usadíte se, sedačky, tady ty boční, jo, opěrky, ty jsou prostě tak dokonale udělaný, že výborně drží hlavu. Opravdu musím říct, i co se týče sezení, jo, posez, zadek, nohy, příjemný, pohodlný, opěrky rukou taky, fakt, hele, za mě absolutní jednička, co se týče pohodlnosti v economy class nebo v druhé třídě. Prostě jediný, co můžu říct, že je pohodlnější, jsou takový ty klasický obrovský sedačky, který si polohujete, posunete, děláte si z toho třeba letiště, to jako by mohlo být ještě lepší, ale jinak absolutně, absolutně prostě nejlepší sedačky, jaký jsem zatím viděl, dokonce ani Pendolino se tomu nemůže rovnat, fakt ne. Jo, možná tak první třída v Pendolinu, ale to je tak všechno. Takže sedačky super. Stůl, hele lidi, ten stůl je asi takhle široký, takže fakt nic moc. Je tam teda dobrý, že nejsou takhle otvírací ty panty a rozšiřovací ten stůl takhle, protože už jsem viděl párkrát, že ty panty byly takhle bokem a že už ten kraj stolu prostě padal. Tady je to udělané tím způsobem, že to má takhle a vysunete. Jo, takže takový zevnitř vysouvání. Hele, jako špatný to není, vysunete to asi takovejhle kousek. Je tam teda na nápoj, ale zase takový dost nepraktický, prostě tady máte kraj a tady máte nápoj, jo. To už je lepší, no, jak to má třeba Express, který to má tam uprostřed někde. Jo, prostě tohle není to úplně ideální. Nehledě na to, že když to vysunete, není to celá šířka toho sedadla, ale o něco užší, takže vlastně není to prostě tak pohodlný. Jo, dva lidi, kdyby si tam chtěli dát notebook každý z jedné strany a takhle ty notebooky od sebe, fakt se tam nevlezou. Co se týče místa na nohy, hele, já mám 1,60 m, jo, a prostě když jsem se chtěl opravdu natáhnout na dlouho nohy, tak jsem se nevlezl, protože ten pán, co tam byl přede mnou, tam měl taky svoje nohy a museli jsme se takhle jako do strany vyhýbat, fakt jako prostě ekonomii, no, co byste chtěli. Proto je to označení ekonomii. Další věc, co mě zamrzelo, jako, pardon, ale nejvyšší třída vlaku, fakt velký mínus, jenom jedna zásuvka pro dvě sedadla, jo, a když jsem se podíval, my čtyři, co tam jsme byli, sedadla vedle toho stolku, tak asi takhle velký odpadkový koš, jo, což není úplně moc, a když jsem se díval na sedadla vedle, na dvojsedadlo, tak tam byl koš asi takhle malinký, do kterého podle mě narvete tak jednu nějakou plechovku od nápoje a tím to skončí. Fakt nevím, proč prostě teďkom se šetří na těch odpadkáčích, nechápu. V novém Pendolinu je to ještě horší, o tom si povíme někdy jindy. Každopádně fakt ty místa na odpadky a jenom dvě zásuvky, jako mírný mínus. Co je super, je tichost. Hele, ten vlak je tichý, jede a prostě máte tam klid. Fakt tam normálně mluvíte dva lidi spolu v klidu, nemusíte zvyšovat hlas. Slyšíte i lidi, kteří jsou třeba o tři sedačky dál, jak v klidu mluví, fakt jako, hele, to se jim povedlo. Myslím si, že je to dokonce i tišší než
pendolino. Co se týče otřesů, hele, taky super, absolutně top jedna. Jo, není to takový houpavý, jak to pendolino, který se prostě houpe a dohoupává. Tady prostě ty nárazy jsou trošku tvrdší, ale já nevím, jak tam je pružení, prostě fakt nejsou to prudký skoky, nejsou to rány, nevyhazuje vás to prostě ze sedadla. Za mě fakt dobrý, jako opravdu tichost a plynulost jízdy na výbornou. Co je úplně totální mínus, absolutní, slyšeli jste tam ten hluk, ty praskání, křupání, jako, já nevím, já to můžu přirovnat tak možná k kloubové tramvaji, která když vyjíždí do zatáčky, tak to tam celý hřinčí, praská. A my, co pamatujeme začátky těchto kloubových tramvají, tak si pamatujeme, že při jedné z prvních jízd jsme se báli, že tramvaj se rozpadne a praskne na půl a něco tam vybuchne. A přesně tenhle ten hrůzný pocit máte, když jedete poprvý railjetem a máte ticho, klid, pohodovou cestu a nejenom tam nějaký skřípání. To je, já nevím, prostě tohle mě fakt hodně zarazilo a považuji to za hodně velký mínus. Jo, jinak, co se týče pohodlí, klimatizace byla v pohodě, žádná zima, žádný horko, panel informační taky krásně přehledný, osvětlení takový mírně tlumený, fakt nebylo to moc přesvícený v některých nových vagónech velkoprostorných, kde prostě vám to blíští do očí a bolí vás z toho hlava. Tady je to takový mírný, jo, můžete si posvítit přímo na svoje sedadlo, je tam zatahovací taková ta roletka. Bohužel samozřejmě závěsy tam nejsou, ale co už. Jo. Každopádně, když vlak vyjíždí z Prahy, tenhle ten nejvyšší třída, já nevím, prostě myslím si, že opravdu nějaká četa, která by naběhla takhle, stáhla ty okna. Jo. I u pendolina. Já nevím, jako, jak je to finančně a rozpočtově, ale prostě mít nejvyšší třídu vlaku a teď v létě, kdy prostě, nebo na jaře, kdy prostě není jako bahno, bláto, hrůza, deště, tak aby prostě vlak vyjížděl s oknama, které jsou špinavý. Já nevím, prostě fakt nevím. To je trošku takový, ale menší minus. Jo, ne úplný, ale menší minus. Jo, jinak absolutně top. Za mě nejlepší, možná druhý nejlepší, nebo úplně nejlepší, co se týče záchodu. Viděli jste to sami, krásný prostředí, jo, prostě hory, lesy, obrovský zrcadlo, který to zvětšuje jednou tolik, jo, opěrka, věšáček, jo, prostě umyvadlo, kde voda krásně teče pod správným úhlem a nestříká nikde po zemi, hele, jo, prostě top jedna nejlepší, nebo možná druhý nejlepší záchody ve vlaku, co jsem zatím viděl, jo, takže taky super, co považuji za velký mínus. Jako Praha, Česká Třebová, jo, nějaký plus minus, já nevím, 2 hodiny. A za celou tu dobu nepřišel nikdo, kdo by mi nabídl, jestli si chci něco koupit, nějaký občerstvení. Velká pochvala je, že tady i v ekonomii, to znamená v druhé třídě, máme nápoj, jo, a noviny. To je jak v pendolínu, prostě, hol, tak to je, jo, je to stejně jako pendolíno. Musíte tam mít místenku, předpokládám. A za to dostanete prostě půl litrovou vodu Raje, což je třeba lepší, než dává RegioJet, který dává, myslím, 3 decovky, takže tady máte půl litrovku Toma nebo Raje, já nevím, musel bych se podívat, to neřeším. Jo, takže dostanete půl litru nápoj, dostanete možnost vybrat si noviny, to je super, ale fakt jako, aby za ty 2 hodiny nepřišel nikdo s minibarem, s obsluhou, zeptat se, jestli chci něco si koupit. I v pendolínu to tak je, že se zeptají. Každopádně je tam Wi-Fi, musíte se ale přihlásit, jo? Nemůžete jenom odkliknout automaticky, ale musíte tam odkliknout nějaký položky, že jako ano, přihlašuju se. Je tam nějaký palubní portál, lidi, já bych kecal, napište mi když tak do komentářů, kdo jste jeli railjetem. Já si myslím, že tam je jenom němčina a angličtina, jo? Pokud je tam jenom němčina a angličtina, tak hrůza a jako český drahý, vzpamatujte se, jezdí s těmi Češi z Brna do Prahy, z Prahy do Brna, jo? Tak pokud prostě tam není čeština, hrůza. Pokud je, omlouvám se českým drahám za tenhle blbej výstup, ale myslím si, že fakt čeština tam nebyla. I to byl důvod toho, proč jsem si vlastně ten palubní portál moc neprohlížel. A je možný, že v tom palubním portálu si můžu objednat jídlo na místo, jo? Tak jak je to v pendolinu,
Mlčím, nevím, určitě to ještě někdy zjistím, asi si dám trasu Brno-Praha, až někdy pojedu do Prahy, vezmu to přes Brno. Jo, takže za mě prostě ten vlak je výborný, co se týče komfortu, pohodlí. Jo, pohodlný sedačky, ticho, klid, nádherný kulturní suprovej záchod, jo, informace pěkně přehledný. Jediný, co je prostě, tak je to vrzání a málo prostoru na ty nohy a jako takový, jo, prostě mini prostoru. Ten prostor je pohodlný, ale jeho málo, jo. Jak jste sami viděli tam v tom biznesu, což jsem původně myslel, že je první třída, tak tam je to úplně jiná liga, tam prostě je 7 sedadel na půl vagonu. Jo, škoda, že jsem se nedostal do té první třídy, to je moje chyba, šel jsem příliš pozdě. Omlouvám se vám za to, že jsem tam nedošel, protože fakt jsem musel vystoupit. No a ještě, jak jste mohli vidět, tak ten schůdek prostě je takhle vysoko, jo, takhle vysoko v té Třebové. Já nevím, jestli v České Třebové je tak nízko ten peron. V Praze mě to přišlo OK, ale to jsem nastupoval jinýma dveřma. Takže možný je, že fakt ten peron prostě, ale takovýhle schůdek, to je hrozný. Ale to je obrovský skok. Jo, takže pohodlí, klid, Wi-Fi, jo, to jsou plusy a přehlednost, co se týče míst, takže to jsou 4 plusy, toaleta, 5. zásadní plus, jo. Co jsou minusy? Pouze jedna zásuvka na 2 lidi, opravdu dost razantní vrzání v poměru toho, jak je tichý vlak. No a to je tak asi všechno, takže pokud jezdíte Praha-Brno, určitě použijte Railjet, stojí to za to si to vyzkoušet. Jo? Pokud nejste člověk, který za každou cenu chce velký prostor, tak si myslím, že OK. Jo? Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte mi like. Pokud se vám nelíbí, můžete dát dislike, ale k tomu dejte i kritický komentář, ať vím, co mám zlepšit. A pokud chcete další videa tohoto typu, kde zhodnotím nějaké dopravní prostředky, vlaky, rychlíky, osobáky, motoráky a podobně, napište, rád se projedu, rád udělám takovýhle subjektivní hodnocení, třeba o den, o dva později, když si to proležím v hlavě a přeberu. Jo, pokud se vám líbí další videa, určitě nezapomeňte dávat odběr, abyste nepřišli o další videa, protože můj kanál není jenom o ježdění a jenom o vlacích, ale i o jiných věcech, o motivaci, o posunu, o tom, že můžete něco dokázat, jenom musíte chtít, jo, a podobně. Pokud budete sdílet, budu jenom rád, dostane se to více lidem a budu se s váma těšit u dalších videí na tomto kanále. Na viděnou. Thank you.